Město jako osobnost. Břeclav. Města mají své vlastní charaktery, jejichž kořeny tkví v poloze, historii, kultuře a lidech, kteří je obývají. Břeclav je upřímná, charismatická, konzistentní, pospolitá, živá, energická, zdravá. Břeclav má asymetrickou polohu. Při pohledu na mapu Česka může území působit jako pata či nehty u nohou. Avšak ze širšího pohledu je bez debat pulzujícím srdcem, jádrem střední Evropy, díky čemuž se zde mísí vlivy všech tří zemí, což dotváří jeho zvláštní identitu. Je to stejné jako s námi, lidmi, kdy jsme všichni sice stejní, máme hlavu, tělo, 2 ruce a 2 nohy, ale zároveň z nás různé vlastnosti dělají unikátní osobnosti. A pokud se opět přesuneme do říše měst, jedním takovým specifickým místem je Břeclav. Město na jihu Moravy, které v sobě nese nejen architektonickou krásu, lidský kapitál s mezinárodním přesahem, ale i bohatství přírody. Břeclav není jen tečkou na mapě, ale živoucím organismem s vlastní duší. Nad největší oborou na území České republiky přeplachtíme opět do Břeclavy. Konstituce je jasně daná železničním uzlem, což pro město malých rozměrů, k nimž se řadí, představuje klíčový prvek. Železniční stanice výrazně utváří génius loci města, jemuž vdechuje železničářského ducha. Každý cestující, ať už přijíždí z Česka, Německa, Polska, Rakouska nebo Slovenska, neopomene skutečnost, že Břeclav se právoplatně nazývá křižovatkou cest. Aby ne, když se mezi zmíněnými zeměmi dá pohodlně přesouvat s pouhým jedním přestupem. A to tady. Vlak Railjet číslo 257 do Prahy České dráhy do stanice Wien Hauptbahnhof a Graz Hauptbahnhof odjezdem ve 13 hodin 55 minut přijede nástupiště číslo 2. Lidé ze vzdálenějších koutů Česka, ale i Slovenska, vnímají město jako příhraniční periferii, avšak místní, tedy Moravané, na město právem nahlížejí jako na jádro střední Evropy. Architektura města představuje zajímavý mix různých stylů, který se odlišuje od tradičních českých měst, se zachovalými stavbami, ne tak úplně tradičního formátu typického pro region Břeclavska. Například tento vodojem a jiné průmyslové stavby, včetně charakteristického komína, který jako jedno velké oko sleduje dění ve městě. Břeclavská architektura nese doznívající secesy se středoevropským nádechem a vytváří tak výjimku ve srovnání s klasickým vzhledem jihomoravských měst. Avšak budova Masarykovy základní školy je bez debat architektonickým náhrdelníkem, který Břeclav hrdě nosí na hrudi. Zdaleka ne všechny objekty jsou oháknuty ve slavnostním oděvu. Do identity města se propisují vlastnosti jako nahodilost, neestetičnost, úzkost. Stejně jako všude jinde, i zde se mísí různé živly, například v oblasti umění. A lidem jsou podsouvány názory, které by je sami o sobě možná ani nenapadly. Břeclav překvapí svým moderním a zeleným smýšlením, nadčasovostí a všemožnými aktivitami. Historická identita města je zvláště výrazná v kontextu první republiky. Břeclav nebyla, oproti jiným příhraničním oblastem, součástí sudetských území, která byla v té době obydlena Němci. To ovlivnilo její charakter, identitu a budoucí vývoj,
přičemž se vyhnula socioekonomickým otázkám spojovaným s nižší kvalitou života, kterými trpí některé okrajové části České republiky. Břeclav ráda naslouchá a je otevřena různým názorům, ale je i ráda naslouchaná. Kazajku má houcajs splátanou z kousíčků červené kordofánské kůže, kalhoty jsou z habrového líka a za opaskem pistol jako kornout. Břeclav, vzhledem k množství ikonických a známých míst v okolí, není nijak výrazně vyhledávaná turisty. Možná je to tím, že postrádá přirozený střed. Srdce vedne v noci pulzující životem, ač automobilová doprava je zde poměrně intenzivní. Na hlavním náměstí Tomáše Garrigua Masaryka, trojúhelníku obkrouženém cestami, se do nebe tyčí atypicky moderní kostel svatého Václava. Břeclav je kamarádská. Mezinárodní kontext je kromě polohy podpořen množstvím partnerských měst. Kromě bratrů Slováků si město rozumí například se slovinskými, chorvatskými nebo italskými městy. Břeclav není místem, o němž by se obvykle nacházela zmínka v turistických bedekrech. Je to malé město, o němž většina lidí nemá moc velké povědomí. Je to jednoduše místo, které si k návštěvě na první dobrou nevyberete. Ale mělo by tomu tak opravdu být. Novorománskou synagogu bychom mohli s přehledem umístit na pomyslný list 7 divů Česka. Na přelomu tisíciletí prošla celkovou rekonstrukcí a teď je využívána na kulturně společenské účely. Kromě instalace stálých muzejních expozicí z historie místní židovské obce a města Břeclav slouží i jako galerie výtvarného umění, koncertní sál a dějiště nejrůznějších akcí. V předchozích staletích zanechal šlechtický rod Lichtenštejnů v blízkém okolí výrazné stopy, které se staly základem úplně jedinečného přírodního a stavebně uměleckého komplexu, zapsaného v roce 1996 na seznam světového kulturního a přírodního dědictví UNESCO pod názvem Lednicko-Valtický areál. Jeho vstupní branou a zároveň i branou na Moravu je právě město Břeclav. Kromě expozice se v Lichtenštejnském domě nachází i miniatury všech staveb Lednicko-Valtického areálu a turistické informační centrum se širokou nabídkou služeb pro návštěvníky. Břeclavský zámek, jedna z hlavních památek města, je svým vzhledem velmi nápadnou stavbou a další z mnoha stop zanechaných rodem Lichtenštejnů. Tato renesanční zámecká stavba, vybudovaná na základech staršího hradu, jež byla přestavěna v 19. století v romantickém stylu, je chráněna jako kulturní památka České republiky. Historické kulisy vhodně dotváří veteráni zaparkovaní před budovou a místu během nenápadně probíhající rekonstrukce dodávají špetku mystéria. A některé intervence zde působí až komicky kontrastně, jako tyto nablýskané stojany na jízdní kola. Břeclav je prostě místo, které je svým způsobem svérázné a nebojí se toho, co dělá. Navíc nezapomíná na minulost, i když se ve svých snech ocitá v budoucnosti. Protější zámecký pivovar, oslavující 500 let existence, by mohl vyprávět jako svérázný, avšak moudrý a pyšný děda. Břeclav je nábožensky založená. Ač jsou Češi známí vyšší mírou ateismu, o jižní Moravě toto tvrzení úplně tak neplatí a toto město není výjimkou. V lesích v docházkové vzdálenosti od města se nachází jeden významný bod. Zámeček Pohansko, empírový lovecký kostel vybudovaný v roce 1810. Při břehu řeky Dyje se rozkládá nábřeží, které je místem setkávání a pohody
Nabízí odpočinek a inspiruje k objevování krásy okolní krajiny. Řeka Dyje není pouze geografickým útvarem, ale aortou rozvádějící životodárnou tekutinu ze srdce města do celého těla. Břeclav zaujme během celého roku, ale v zimě vás podmaní svou krásou. Břeclav je možné přirovnat ke Sněhurce, která vás s příletem prvních sněhových vloček přenese do pohádky. Typický hrozen, srdce coby odkaz na přátelskost a uvolněnost Břeclavanů. Protínající se cesty coby odkaz na fakt, že město je historickou silniční, železniční a vodní křižovatkou. Ta přitom není strohá, technicistní, ale organická a klikatá jako život sám.